Ok, takže jsem tady a teďka jsem vlastně tady s Martinem Gardavským, což je muž roku 2011 a druhý nejjezdčí chlap na planetě. Nevím, jak vydáme, ale jako posuňte sami. A já jsem mám tady otázku, vlastně ty jsi taky v tom elegantním Česku a moje otázka zní vlastně, proč to vůbec děláš, proč jsi se tomu přidal? A tak mě elegantní Česko zaujalo hlavně z toho důvodu, že tam je možnost nějakým způsobem ukázat Čechům a Češkám, že se dá jít i trošku jiným směrem, než se poslední léta šlo v České republice. To znamená v eleganci, v tom, jak si lidi sami k sobě chovají, nejenom muži k ženám, ale taky jak muži k mužům a celkově celá společnost. Takže u nás to není jenom o tom, aby jsme se oblékli do oblečení z roku 1920 nebo z 1900, ale já tady jsem třeba v této chvíli ve svém oblečení, který normálně nosím. A myslím si, že je možnost se inspirovat to, co se třeba zjí na sebe, ale taky to, jak se chovat k ostatním. Je tam možnost nějaký něco předat dál, to mě baví. A dokázal bys si třeba udělat z někoho gentlemana? Myslím, že se dá udělat gentleman úplně z každého. Z každého, takže klidně jako bys dokázal udělat gentlemana ze mě. No, neříkám, že to bude jednoduchá věc, ale jsem si jistý, že by to šlo. Ze mě. Takže pokud byste chtěli vidět, jak ze mě se stane gentleman, tak sdílejte tady to video, aby to mělo co nejvíc slednutí a třeba pokud tady bude nějaký milník, nebudu říkat, mám třeba zrovna v hlavě. A pokud ho překročíme, tak se připojím do toho projektu Elegantního Česka, kde uvidíte, jak mě tady Martin vlastně bude přeměnovat v pár dílech vlastně na elegantního gentlemana, třeba i v chování, v tom, jak budu vypadat, jak budu vystupovat a podobně. Takže pokud to chcete vidět, tak už je video sdílejte. Frýskut. Frýskut.